Vítám všechny u mě na chatářském kanále. Dneska tady mám takové dvě krásné kolena, takže si je usušíme. Ano, vážení přátelé, slyšíte dobře, usušíme si kolena. K porcování těch kolen použiju tento nůž, jehož střenky zrenovoval můj syn a video z renovace můžete vidět tady nahoře. Takže nezapomeňte, pokud se vám toto video bude líbit, dát like, protože tím podpoříte jeho bonitu a doporučíte ho ostatním ke zhlédnutí. A samozřejmě, pokud se vám líbí moje videa, tak si klikněte i odběry a jdeme na to. Asi se budete ptát, proč jsem vybral koleno, jo? Proč nevyberu šunku, proč nevyberu jiné maso a tak dál. Koleno je odrzek ze šunky, jo, z kýty. Takže vlastně obsahuje velmi kvalitní svalovinu, jo, kvalitní bílkovinu, prostě je dobré. Přece známe koleno pečené, vařené, uzené, jo, tak já jsem prostě to rozšířil ještě o koleno sušené. No. A aby nebylo sušené v celku, což by bylo trochu problematické, takový recept už jsem taky viděl, ale říkám, je to problematické usušit ho v celku, je k tomu třeba klima, jo, není to vůbec nic jednoduchého, tak já jsem tento recept nebo přípravu toho kolena simplifikoval a vyrobím z něho v podstatě trvanlivý salám, takový fouet, jo, nebo takový mini uheráček. Jo. A ta pracnost té přípravy, jak je vidět ve videu, je třeba to vykostit, odblanit, vyřezat šlachy. Jo. Ta příprava je pracná, ale budeme odměněni naprosto luxusním výrobkem. Věřte mi, je to luxusní výrobek. A ten náš výrobek bude tím luxusnější, čím více si s ním dáme práce. Přiznejme si, nikdo nemá rád, když v čabajce najde flaxu, jo, chrupavku a tak dál. Taková čabajka letí okamžitě do koše. Jo. No a to je taky důvod, proč si ty výrobky dělám sám, že? Protože vím, co tam dávám. Jo, čili tu kvalitu si nastavuju sám. Pokud chci na sobě ušetřit, můžu tam dát kentus, ale to já samozřejmě nedělám. A nebo si nechci ušetřit na sobě, to je ten důvod, proč si s tím dávat tu práci a prostě si s tím pohraju. Teď připravím solící směs. Zvážené maso má nějakých 1500 s miskou, to znamená 1350 gramů. Odpočítám 30%, nebo teda třetinu, 33%, to znamená, máme nějakých 880 gramů masa po vyschnutí a z této celkové hmotnosti, teda po vyschnutí, napočítám 2,5%, což je teda asi 22 gramů, nějakých přibližně 22 gramů soli. Jo, přidám 5 gramů cukru a pořádně to vmasíruju do toho masa. V tomto okamžiku přidávám 170 mg čistého dusitanu sodného, což na to množství masa tvoří 125 mg na kilo, což je technologicky správně pro výrobu fermentovaných salámů. Rozpustím ho ve vodě, vmasíruju do té masové směsi a nechám 24 hodin odstát v ledničce. Druhý den si ze všeho nejdřív připravím startovací kulturu. Používám starter Bitek 30 LK a rozmíchám ho trochu ve vodě, aby se ty bakterie aktivovaly, zatímco já budu pokračovat v práci. Na to množství masa, co mám, použiju nějakých 400 mg, protože dávkování je 250 mg na kilo. No a zatímco mi ty bakterie budou v klidu odpočívat, aktivovat se, ožívat a množit se, tak já si semelu maso. Maso melu na 8, to je největší šajba, kterou mám, klidně bych použil i větší, kdybych měl. Přidám koření, použiju v tomto případě pouze 3 koření, pepř, muškátový květ a čerstvý česnek. Česnek používám z vlastní zahrádky, video o tom, jak ho pěstuju, můžete vidět tady vpravo nahoře. Přidám ještě aktivované bakterie a všechno to pořádně promíchám.
Na to promíchávání opět platí stejné pravidlo. Maso musí být studené a nesmíme ho míchat příliš dlouho, aby nám nesteplalo, nezměklo a neskašovatělo. Jakmile mám všechno promíchané, pěkně, nikde nemám žádné hrudky z česneku a z koření, tak začnu plnit do střeva. Plním ručně trychtýřkem ze strojku na plnění, který se mi neosvědčil, jo, protože jsou tam větší kousky masa a ono by to neprolezlo, tak to budu plnit ručně, ale ten trychtýřek se mi na to bude hodit. Plním do přírodního střeva. Hovězí klobásu, kterou můžete vidět tady nahoře, jsem plnil strojkem do kolagenu a ten kolagen se mi na to moc neosvědčil, takže to přírodní střívko je mnohem lepší. Ono lépe na tom drží, na té klobáse, když to schne a neodlepuje se od toho. Jo. To byl právě problém s tím umělým kolagenovým střívkem, že jak ta klobása schla, zmenšovala objem, tak ten kolagen na tom nedržel a odlepoval se, vznikaly tam bubliny. No. Jakmile to mám naplněné to střívko, tak takovéhle hezké podkůvky si natvaruju. To maso tam trošku utáhnu, jo, aby byla dost dobře naplněná ta klobása a zavážu šňůrkou pro to, aby se to dalo hezky pověsit. Jo. Nechávám tam v těch koncích kousky toho masa, to proto, aby mi tam nevznikly vzduchové bubliny. Jo. Tak mikrobublinky, které tam ještě vznikly, tak ty propíchám a to střevo se úplně krásně přilepí na to maso a bude to hezky držet. Teďka už jenom pečlivě převážím všechny klobásy, zapíšu si hmotnost na štítky a přilepím na šňůrečky, abych věděl. No a klobásy pověsím v kuchyni při pokojové teplotě, nechám viset 2 dny. Potom přendám do ledničky, kde budou dozrávat tak dlouho, dokud nestratí alespoň 25% hmotnosti, a to říkám nejméně 25% hmotnosti, běžně 30, jo, i víc. Tady už vidíme hotovou klobásu, která dozrávala v ledničce. Vidíme, že ztratila něco přes 40% hmotnosti a teď se koukneme, jak vypadá. Je to úplná nádhera. Voní to úplně luxusně, podobně jako právě trvanlivé salámy španělského typu fuet a tak. To je dáno právě těmi použitými bakteriemi. A to je pro dnešek všechno. Já vám všem strašně moc děkuji za pozornost, za odběry, za lajky. Mějte se všichni moc hezky, ať se vám daří. Ahoj.